Darek Smaze z Bučička. Rozhodčí dal pokyn k rozehrání druhého dílu z hry FIFA 14 a tentokrát Česká republika má dalšího těžkého soupeře. Suchý. A to je Anglie, takže si to užijte a sledujte. Hloušek. Soupeř bojuje o míč. Výhoda pro Anglii. Rozhodčí sice ukázal, že je výhoda, ale pak nemohl jinak než zapískat. Postrkování a tahání za dres už bylo přes příliš. Rozhodčí se na to už dál nechtěl dívat. Jasný faul, sudí to viděl hezky zblízka. Sápal se na něj jako jezinka na smolíčka. Pojď. To musí být gol. Hloušek. Hledá si prostor ke střele. Vyráží a další šance. Tak to byla jedinečná šance. Na... Stav 1-0 pro Českou republiku. Pozor, ale tenhle terén České republice vůbec nevyhovuje, protože už Rosický uklouzl a teď zase další chyba. Tomáš Rosický, Matěj Vidra. Rosický. Tomáš Rosický posílá, už ví. Fantastická šance, zkusí a to. A zblokovaná. Jednoznačně rohový kop. Hloušek centruje. Na hlavičku Suchý. Suchého, Suchý přímo tady nemohl být brankář žádnou práci. Tak to je škoda. Teď naši obránci zaspali. Hloušek dal patičku, ale bohužel nikdo tam nebyl. Míče se zmocnili uprostřed hřiště. Hloušek nahrává Vidrovi, Vidra se ale neprotočí do hlavičky. Vidra vybojoval. Tomáš Hipšman. Henderson. Rooney. Ježiš, Rooney. Toho já nemám rád. Jordan Henderson. Anglie. Tak proč by to neskusil, co? Tak zatím, co jsem povídal o útočných snahách, tenhle útok se zadrhl a soupeř má nyní míč na svých kopačkách. Jinak Česká republika hostuje Jordan v Anglii. Jordan Henderson. Tentokrát nehraje doma. A to byla přihrávka na paty. Matěj Vidra. Rosický, Hloušek. Nádherná nahrávka Hlouškovi, ale Hloušek se neprobojoval. Hloušek. Hrají teda, ukazuje hlavní sudí, jenom se ukončit jejich výhodu v hryzdem píšťalky. Hloušek se hádá, ale tohle byl jasný faul. Snaží se soupeře zaskočit rychlou rozehrávkou. Bacha, Anglie. Se dostala do šance, obrana, ale Česká republika odvrací. A nyní získává balón. Tomáš Hipšman. Ale nepovedla se mu klička. Danny Welbeck. Myslím, že dnes ho bude zase plné hřiště. Pojď. Zbíjej. Dotírající a obránce ho vytlačil do autu. Hrál do autu a hrajeme. Jordan Henderson. Výborně, Rosický. Rosická posílá, ale to vybrané. A je po akci. To nebyl faul. Steven Gerrard. Úspěšný obranný zákrok a možná nadějná akce. Hvězda Liverpoolu, Gerrard. No, Gerrard. Zachycením přihrávky dokázal skvělou schopnost poziční hry a předvídavost. Ne, stopera, obránce. A vidíte, povrch České republice vůbec nevyhovuje. Cahill, Danny Welbeck. Po zachycení přihrávky uprostřed hřiště mají míč ve své moci. V České republice se dneska nevedou přihrávky. Hloušek. Výborná patička. Překvapil soupeře netradiční přihrávkou. Limbersky. Tohle by mohlo být ohrožení pro branku. Nahrává střela! Předseděn střela! Tak teď toto! Svůj tým podržel dobrým zákrokem proti neméně dobré střele. Vůbec neviděl míč. Míč jde ven, mimo hřiště, bude se kopat roh. Ano. Obránce to projel pod nohama. Hloušek v centr. Roh byl odvrácen a teď už je u míče soupeř. Ano, míč jde do autu, ale byla tam teč. Tak pojďte, kluci. Rajtoral, blbě nahrál. A Anglie má míč. Teď jen pozor. Danny Welbeck.
Výborné čtení hry mu umožnilo ukradnout soupeřovu přihrávku. Ano, Limberský. Limberský nahrává Hlouškovi. Hloušek. Hloušek. Hloušek to rozebíhá, Hloušek, ale je za hráčem. Teď je nepříjemně napadán. Hloušek otravuje hráče Anglie. Henderson. A výborně, už Hišman. Rosický. Rosický nahrál pozdě. Hloušek. Hloušek vidí Daridu. Darida. Uvidíme, zda něco vytěží z tohoto centru. Tak to je škoda. Už neměl čas na hlavičku, aby nasměroval do brány Andreje. Wayne Rooney. Rooney si tam prokličkoval Českou republiku, ale Česká republika znovu vyhrává. Limberský. Limberský na Rosického. Rosický si chtěl přehodit obránce, ale jak si se mu to nepovedlo. A pozor! Anglie v šanci. Z toho by mohla být šance. Fantastická šance. Ještě furt je v ohrožení Česká. Dobrý pokus. Výborně Petr Čech. A pozor, Anglie ještě má míč. A výborně. Skvělý obraný zákrok. Tak teď jsem byl spocenej. Hloušek. Výborná klička Hlouška. Nahrává Limberský. Limberský centruje na druhou stranu, tam je úplně volný hráč. A blbé zpracování. Danny Welbeck. Skvělého obrana míč a tak se rýsuje šance. Vidru. Dlouhý odkop brankáře. Ale myslel to dobře. To bude napínový zápas. České republice se hodně vede v posledních zápasech. Porazila giganta Itálii, což byla velká sláva našich reprezentantů. Suchý. Uvidíme, jestli potvrdí své kvality na tomto turnaji. Hloušek. Konec poločasu. Do kabiny jdou hráči za bezbrankového stavu. Polovinu utkání máme za sebou. Skóre je nerozhodné. Uvidíme, jestli jeden... Tak doufejme, že... Rozhodčí už dal pokyn k zahájení druhého poločasu. Dal novou formaci nebo... něco povzbudil hráče. Tak to byla přihrávka, jak má být. Rosický na Vidru. Vidra! Vidra může otevřít skóre. Vidra zasekává. Fantastická šance. Střela. Zkusí to. Teď velmi výborně. Pozor, nůžky a bude to penalta. Skutečně ne, offside. Pardon, offside. Mně se zdalo být všechno v pořádku. Buď jak buď, 100% golovka se tím pádem nekoná. Zase vidíte, výborný zákrak Harta z anglické bránky. Jordan Henderson. Dočkal. Fantastická šance. Bude to a gól! Matěj Vidra otevírá skóre. Proti Anglii v 50. minutě. Česká reprezentace vyhrává nad Anglií 1-0. Brankář neměl šanci na míč dosáhnout. Střela, tak to nějak by to mělo vypadat. Nedosáhnul. Krátké zpracování, rychlé vyhodnocení a šup. Míč končí v dolním rohu. Střelecký účet otevřeli až ve druhé půli. Možná Žerá. Jsme otevřeli účet až v druhé půli, ale... Dostává se do zajímavé pozice. A pozor, fantastická Anglie šance. Začala tlačit a... Útočník sice přišel o míč, ale nebezpečí ještě není zažehnáno. Vidra to nestihne, už ani neběží. Anglie hází out. Teď neodhlad Tomáš na Rosický. Anglie povrch. Darida posílá, dočkal, ale... neodhadl situaci. Tady. No, centr a Česká republika. Míč je v autu, bude, ale byl tečovaný. Bude. Možná to střídání mohlo přijít už trošku dřív, ale... Ano, Česká republika taky potřebuje vystřídat hráče. Hišman dostal žlutou kartu jako první Čech. No, i když Češi ještě nejsou vyčerpaný, ještě tam nechá. Ale lepší teď než nikdy, stále ještě mají šanci pomýšlet na obrat v zápase. Wayne Rooney. Pozor, špatně to teď provedle, jeho přihrávka končí v autu. Ondřej Mazuch. Mazuch centruje na úplně volného. Dočkal na Raitorala. Raitoral si neudělal kličku a napadl to přímo do anglického hráče. Danny Welbeck. Úspěšný obranný zákrok u autové čáry. Tomáš Hipšman.
Ty tam pěkně zajel náš hráč. Kdyby... Další jistý zákrok v jeho podání. Mazuch vyváží. Možnost na rychlý break, uvidíme, jak s ním naloží. Rosický. Tomáš Rosický. Rosický nahrává Daridovi. Soupeř bojuje o míč. Darida ještě nadočkala, dočkala se. Další šance. A teď svůj tým podržel dobrým zákrokem proti neméně dobré střele. Sami vidíte dnešní statistiku střeleckých pokusů. Česká republika. Obrana odvrací. Více střel na bránu, ale pouze jeden. Teď se výborně koncentroval a zastavil přihrávku soupeře. Gerard. Tak proč by to neskusil, co? Ano, a teď Anglie asi potřebuje vystřídat, ano. Trenér se konečně rozhodl provést první střídání v zápase. Bude doufat, že čerstvý hráč nabídne svému týmu nové ofenzivní varianty. Výborná hlavička na Dočkala. Dočkala pustila Rajtorala. Rajtoral může sám na brankáře. Fantastická střela šance. Rajtorala přímo do Harta. Nesalekl se tvrdosti střely a dokázal jí kryt. A Anglie zakopává do autu. Česká republika už bude střídat své hráče. Hloušek půjde z pole a půjde na něj Kadlec. Kadlec je obránce, ale umí zahrát pěkně i zálohu. Tak. Trenér vedoucího týmu přichystal střídání a rozhodl se posílit defenzivu. Připraven je další hráč do obrany. Tento jeho krok se dal očekávat. Vedou a potřebují si výsledek už jenom v klidu pohlídat. Hvist rozhodčího signalizuje offside. No, tak to, no. A tam byl ten hráč, on vladil. Jagielka. Přihrávka zpět. Jack Wilshere. Rajtoral. Výborná nahrávka na Vidru. Vidra dává Kolářovi. Kolářova střela. Pan střelu. Střela jde. Tyč! Tyč je rozjiště. Tyč zachránila Anglii od inkasování druhého gólu. Limberský. To byla nádherná střela Koláře. Dočkal. Rajtoral. Dá si nic hodně od nohy. Leighton Baines. Tak, že to neskončilo gólem. Nebýt no, jeho vynikajícího zákroku, brankář by byl asi bezmocný. Tak ty, která nevím, co to tady kolega kecal. Ale... Odstavil ho od míče u postranní čáry. Darida. Darida posílá Dočkala. Dočkal zase na Daridu a Daridu. Milna. Teda tu míč. Obránce. Leighton Baines. Rooney. Bezchybný zákrok u postraní čáry. Rooney. I v této fázi zápasu je ze sebe schopen vydat maximum. Úžasná ukázka vytrvalosti a síly. Je opravdu obrovským přínosem pro svůj tým, Míro. A to byl dlouhý. Skvěle si poradil centr. A míč lapil. Píše výkop našeho golmana. No a příští díl by mohl být už online s nějakýma hráčima, abych nehrál s těm proti počítačům. Ale tam už to bude asi těžší. Tak to byl rychlý konec akce. Išman. Mám si musí dávat pozor, aby nevyslal drožilou, a teď já nevím, co se stalo. Offside, odmáván, odpískán. Offside, tak to jsem si vůbec nevšiml. Centr, hezký centr, ale... Jack Wilshere. Teď se Česká republika musí vracet. Pozor, výborně Petr Čech odhal situaci a vyběh. Teď uklouzl míč obranci a Kolář, Kolářova střela, zkouší to po druhém zápase a s tím zachycením tentokrát balonu. Už se mu nepovedla tak dobře jako předtím. Dočkal. Výborné čtení hry mu umožnilo ukradnout soupeřovu přihrávku. Hráči jdou do souboje naplno, Dočkala, uší to, a tak teď může být brankář, dokonalém tydu. Tento terén je opravdu těžký.
ale to je celé špatně. To chtělo zachovat chladnou hlavu. Minuta dokonce plus nastavení. Kolář. Tak se selhal. Běží nám poslední minuty zápasu a stále prohrávají o gol. Nyní však rozjíždějí další útočnou akci. Zřejmě jednu z posledních. Český tým nesmí propadnout. Skvěle talentovaný Wayne Rooney. A výborně Petrček. A pozor. Závěru zápasu ještě jeden volný přímý kop. Byla udělena žlutá karta. No já tedy nevím, proč se fanoušci zlobí, toto byl jasný faul. Koukejte, jak do něj zajel. Doufejme, že Péťa Čech bude v pořádku. James Milner. Toto může být jejich poslední příležitost vytěžit se štěho zápasu, alespoň něco. Obrana uspěla. Gerard. Wayne Rooney. Suchý. A je tu konec zápasu. To je fantazie. Česká republika vyhrává na další dantem, což je Anglie. Jejich hra směrem dopředu dnes neměla chybu a super na ní po celý zápas nenašel kloudnou odpověď. No to byl prostě parní válec, který je převálcoval. Jak do něj zajel. Od mikrofonu se loučí Jaromír Bosák. Tak toto bylo napínavé. Česko potvrzuje své kvality na tomto turnaji. A nebojte se, pište mi do komentářích pod video týmy, s kterýma mám hrát, proti kterým mám hrát, klidně zahraju. Takže já se s vámi loučím a snad se vám to líbilo. Zdarec!